got some calls. You brought me fame and fortune and then it goes with it. I thank you all. But it's been a man of roses. No pleasure crew. I consider a chance before war. Human race. Který bude ještě pokračovat nebo manželům úspěšnou svatební noc. Všem ostatním taky, mějte se krásně. Děkujeme moc krát, kapela Refresh. Děkujeme. Ahoj.